Servus a vítejte. Možná se divíte, proč hraju tuhle tu hru. Ale já jsem chtěl hrát něco jiného. Chtěl jsem hrát Shadow of Mordor. Zapnul jsem si Steam a tam na mě vyběhlo něco, co mě doslova uchvátilo. Hned vám to ukážu. Za prvý, tady máme, nevím, jestli teda je vidět kurzor, ale pokud ne, tak vpravo dole máme tady COVID-19 a Plague Incorporated The Cure. Klikneme na COVID-19 a máme tady nějaký psaníčko. COVID-19 is not a game. Není to hra. On behalf of all Plague, jasný. Takže všichni hráči tady té hry, já nevím, jestli prostě všichni hráči, ale prostě, že darovali $250,000 pro World Health Organization and CEPI, což nevím, jestli World Health Organization je ta správná organizace, který věnovat peníze vzhledem k tomu, co se teďko děje, ale to bych zase zacházel do politiky, i když možná, že do té politiky stejně zajdu, takže to teďko rozebírat nebudem. Ale prostě je dobrý, že darovali nebo dali 250,000 na to, co se děje na aktuální situaci. Jo, prostě 250,000, tak. Tady. Tohle je důležitý. Plague Incorporated The Cure will not be free for all. Will be free. Bude zdarma pro všechny hráče, dokud nebude COVID-19 pod kontrolou. Vzhledem k tomu, už je to tady, ty vole, politika. Vzhledem k tomu, že politický zmrdi z toho mají prachy, tak si myslím, že do roku 3,895,264 a tak nějak, no prostě do roku 3 miliony si myslím, že to pod kontrolou nebude, aby prostě z toho měli nějaký šušně, čuráci, vole. No nic, takže close. A tady máme Plague Incorporated The Cure is out now. Can you save the world? Dokážeš zachránit svět? Take control and stop a deadly global pandemic by any means necessary in Plague Incorporated Big's expansion. Převezmi kontrolu a zastav smrtící globální pandemii. Play. Bohužel, nebo takhle, když se ještě podívám zpátky, když dám normální hru, tutoriál nechcem, takže play, tak tady se mi teda podařilo na brutal. Počkat, continue. OK. Tady všechno se mi smazalo, takže to je úplně jedno, ale hlavně, když dám continue, jo, na brutal, mega brutal ještě ne, ale brutal mám, když dám continue, tak tady je bohužel, všechno PAX 12. Já jsem tam měl svoje názvy, které tímhletím vlastně rozšířením se smazaly. Mimochodem, já jsem musel znova nastavit zvuk, tak doufám, že to bude v cajku, když se podíváme. Ale pokud to nebude, tady jsou všechny teda zamčeny, jo? Takže musíme bakterii, takže continue. Tady to máme zamčený všechno, takže musíme teda úplně, nebo bez žádné pomoci. Tak. Takže dáme si samozřejmě casual, nejsem žádný casual, ale mega brutal nejsem taky. Takže dáme si normal zatím, pro jistotu, abych jako nějakým způsobem pochytil ty nemám slova, vole. Hele, to si pamatuju, že bakterie máme, ne? Jo, bakterie, virus, to můžem dát ten současnej. Fungus, to je nějaká houba, parazit, to je nějaký
Červ, Brian, to vůbec nevím, co to bylo. Když tady, ne, virus, počkat, virus, nanovirus, biozbraň, tak počkat. Když dám hlavní hru, tak tady je virus, fungus, neuraxworm, jasný, tam to máme, parazit, Brian, nekro, nanovirus, to jsem měl, a biozbraň. Biozbraň, tak. Jo, tady mám teda odemčený všechno, dobrý, tak, když dám continue, tak je to zase PAX 12, do prdele, vole, já nemám, chci PAX 12, já jsem měl točit svý názvy, kurva. No, na to se budu se podívat, že bych si dal tutoriál, zkusíme to bez tutoriálku. Tak, bakterie, tak, tady teda nic, jak jsem řekl, normál, počkat, ne, prostě politicians are very idiotic kreténi, tak, to souhlasí, počkat, leaders ignore science, everyone believes fake news, počkat, vole, fake news a science je rozdílné, sick people given hugs, cože, sick people inject disinfects, co, doctors arrest for Doctor plays all day. Full international cooperation. People love wearing masks. Jo takhle, aha. Jo takhle, já jsem idiot, ono to je v obráceně, takže tady. Plná mezinárodní spolupráce. Lidé milují nošení roušek a clapping scares. Děsí disease away, což je clapping scares, co? Nevím. Politicians jsou tak nějak jako v pohodě. Experti poslouchají a systém unprepared, nepřipravená systém péče o zdraví. Leaders, jako vládci nebo vůdci, ignorují vědu. Nemocní lidé inject, tak to nevím, disinfectant, a doktoři arrest, nechávají pro, nebo ne, arrested, vydávají, teď jsem jistý, prostě vydávají, aby reportovali tu nákazu, a každej věří fake news. Mimochodem, u fake news se zastavím. Kdo může říct, co je to fake news? A jaká je hranice mezi fake news a pravdou? Někdy pár minut, někdy pár let. No, ale to je tak nějak na okraj. Takže nemocní lidé se objímají a doktoři hrajou Black Incorporated All Day, takže vůbec nic nedělají. Takže si dáme normální, protože v tuhle chvíli, hele, Facebook, jo, necháme tam Facebook, ten si pamatuju, že jsem měl tak, že can you save the world? New Plague, nová choroba, nebo šíření nové choroby bylo undetected. Bylo zaznamenáno. Potřebuješ to zastavit. Přeber kontrolu, tu globální celkovou nebo response odpovědnost a ochraň život nebo zdraví nebo lidstvo od smrtící pandemie. OK. Pick a country to be your HQ. Co je HQ? Já nevím, kam to dáme. No, ale vzhledem tomu, že to tak zkusíme tady do Američky. Tak. Co mám dělat, vole? Autorita a zdroje. Počkat. Takže co to? Tady jsou nějaký červy. Ty vidíš, co to šíří, kurva! To prdel. Auto. To prčit. Takže počkat. Moment. Takže. Kontrola. Karanténa. Žádnou karanténu, vole. Response a operace. Tak, tady. Resource. Počkat. Takže informace.
Nastav tým vyšetřujících po světě, aby zjistili lokální vlastně ty lokální no, hnízda, ne hnízda, ohniska, lokální ohniska. Takže zkusíme najít. Tak, tak, kontrol, tak, tady, co máme tady? No data, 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 super trooper! Takže můžeme tohle, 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 tak, tady bychom mohli, takže koordinate, spolupracuj s lokálními nebo místními vládními prdele, ty vole, prostě vládami, approve, dokázat na prostě lepší ta spolupráce s vládou, aby bylo lepší vyšetřování. A tady mobilní tým vyšetřujících, nevím, tak to dáme. A samozřejmě dáme i tohleto. Tak. Jo, protože potřebuješ spolupracovat teda s tou vládou. Tak, jak jsem na to? Máme teda, cože? Achievement unlocked, I will find you. Počkat, takže celý svět, nemám vůbec nic. Tak. Ty jdeš do Afriky, super. Facebook byl objeven, nebo odhalen. Nová v Líbii. Experti říkají, little pandemic maybe, jasný, může tady být smrtící pandemie. Response. Takže response in... DUPR! Ty pečo. Jakých 106%. Ty vole infekt. Co mám dělat? Tady. Tak, co máme tady? Takže control. Jo, tak máme něco. Daily infections 2. Tyhle tady je pičovin. Takže neznámý bakterie, takže resource use 13, 222, tak máme teda, jo dobrý, daily infections, tak tohle je v podstatě to samý, tady teda budu asi řešit, no zatím to necháme, karanténa. Force, nechci zatím, počkej, force of tangent country to shut border connections for one month. Ty vole, tak to ani hovno, kámo, to bych ty vole si musel sám sobě nafackovat. Operace. Tak, tady teda jdeme dál, vymýšlet, počkat, co je tady, toto můžu, nebo, jo, můžu. Moment, tohle je co? Tohle je teda outbreak, takže authority, dedicated unit that will set up monitoring. Bude nastavený lepší monitorování stations, lokální výskyt. Tak to taky necháme být. Tak, deploy disease, deploy, jako nastav, nějaký experty, nebo prostě povolej experty. Reduce infections and improve border monitoring a medical disease containment. Tak dáme tyhle a tyhle. Tak, OK. Nula, ne, nula, šest. Tak, pokračujem. Jak to vypadá? Ty vám mám infikováno. Co je tohleto? Non-compliance, infected. Cože? Fatality rate a death. A kurva fix to prdele! Stomrt. Ty pičo. No, tak to. Ty vole, takhle to rozhodně nebylo, kurva. Ty vole, 3000 mrtvejch! Ready to research. No tak to musíme ty vole si něco udělat ty vole, takže start, develop vaccine, jasný, takže začni vy počkat response, tak hele vole, takže promote personal responsibility, jasný, každý musí sám za sebe, mejte si ruce, tak, nejspíš teda, jasný, hygienu, dobrý, tak, use common essential medicine to treat disease. OK, tak, hele, já zatím jako nechci úplně tady strašit nebo vymýšlet, ale ty píčo, vole, jako 10 tisíc, ty vole, kdy to začalo, kurva, moment, vole, 15 tisíc, na to pozor, vole, počkat, kdy to bylo, kdy to začalo, vole,
Tak, vyléčená nebo recovered. Hele, já mám 300 tisíc. Dobrý, to je v cajku. Hele, musí se... Ty vole, 16 tisíc, ty vole, kdy jsme začali, vole. Kde to tady najdu? Nevím, asi tady možná. 23.2.2021. A mám čtvrtý, to znamená za 2 měsíce, ty vole, 30 tisíc mrtvejch. Ty krávo, tohle je pandemie, vole. Do prdele, tady mám teda jenom nějaký informace, tady nevím, jestli jako mi to k něčemu pomůže. Tak, hele, takže, country to shut border connections and lockdown for 1 měsíc will increase if the public, počkat, takže tady compliance risk. Jo, to jsou ty, ne? Compliance jsou, no... Infection rate, hele, dezinfekci, distribute bleach, disinfections, hele, tady, symptomatic people must not leave their homes or interact with other people for 2 weeks. Tak jo, no, tak zkusíme teda ty, co mají symptomy. Tak, co je tady? People musí zůstat plus 2 metry away. Ale zatím to necháme takhle. Co je tady to? Tak, setup, počkat, nastavit test and trace. Jo, trasování. No, ty vole, já jsem asi fakt jako už unavenej, zblblej z toho, co se děje teďkonc, takže úplně nechci jako, nechci tady nějakým způsobem vymýšlet. Počkej, takže tady jdeme teda vymýšlet vakcínu. Tak, 7. Deploy scientifics, jasný, takže tady... Počkat, tohleto máme, can't revert, jasný, chápu, tak, establish infrastrukturu, personální a, no, prostě materiální zajištění, jo, to by šlo, tady to vezmeme, a emergency staffing measure, facilities to increase capacity speed, jo, vezmeme i tohleto, počkat, tady to mi, počkat, zlepší mi to něco. Co je tady to? Emergency hiring protocols. Jasný, jdeme do tohohle. Tak, a jdem na to. Pokračujem. Hele, já to zatím nechám, nebo nebudu zrychlovat. Cože? Alergia se, prostě alergie, hide infection, se zblblej. Alžírsko, a ne alergie, Algeria, increase the fatality rate, OK, to znamená fatality, ty píčo, 15%, píčo, 20%, ale chlapi, kurva, můžu, no vidíš, už jsou vylečený tady, takže to je cajku. Tyve, tohle je úplně v prdeli. No a když další... Ty vole, 3 miliony mrtvejch. Ty píčo, vole. -5, dobrý, už se to snižuje. Počkat, už se to zase zvyšuje, kurva, proč mám prdele. Takže tady další, hele, dáme tohle. A co je tady to? World leaders. Tak zkusíme ty lídry, vole, tady to je co? Protect jobs. No tohle potřebuju. Kurva, tak moment, takže tohle potřebuju, tak, ty vole, mám za druhýho jsme začali, že jo, takže, ty kráso, nikam nejlítejte, vole, kreténi, no nic, hele, takže počkat, hele, já už asi musím, vole, hele, zavřít hranice, není, počkat, takže tady, protect jobs, tak to je jasný, a tady, tohleto, zkusíme, tak, tady, hele, tohle je jenom prostě force, prostě země, jo, uzavřít země. Target quarantine now only shuts border connection, softer restriction, cože, počkat, moment, tady to mám, country to shut border, hele, dáme to tady tím způsobem, tak. Tak, OK, to bude lepší. Tak, hele, zkusíme, uvidíme Facebook, jasný, vole, Hertz Authority. Tak, to je jasný. No a teď,
Počkejte, nemohl být tady, ne? Ty vole, když jsem uzavřel... Hej, ono zase letí někam do prdele, vole, tady odsuď. Kurva, do prdele, když jsem uzavřel, vole, celý... Když jsem to uzavíral! Hej, lidi, neposlouchaj, vole. To já schvaluju. Jen do toho! Proti vládě! Proti! Jenže ty vole, tady je 11 milionů mrtvejch, ty vole, do píči, vole. Ty oni zase letí někam do prdele, vole. No tak to ne, vole, tak to ne, kamaráde. Tak to ne, cože? Já, jak to, že tady obíhá? Aha, tak moment, kurva. Takže, tady to dáme zpátky, vole. Vypadni. Tak, tady teda nemám nic, kurva. Takže, respons. Hele, tady. Musí, jasný, 2 metry od sebe. A co je tohleto? Lockdown, neighborhood that register case by force. Nechci by force, vole. People must wear masks when social distancing isn't possible. Jo, to by šlo. Takže takhle. Tak. To znamená, protect suppliers, goods by stockpiling raw materials links. Reduce infections and increase vaccine mutant speed. Takže fatality rate, a co je tady to? Cancel, zrušit všechny surgeries, outpatient departments, video calls used for our reduce fatality rate. Kolik mám, ty vole, 14, co je tady to? Begin disease surveillance at borders. Z rizikových zemí, jasný, takže zavřít for disease, lead transmission, air, sea, land transmission. A co je tady to? Test and trace, tak to zatím ne, hele, kontrola, operace, tak, tady to máme, máme, počkat, tady, co je tohleto, co je tohleto? Adjust, uprav, na normální, providing funds and resources to maintain education, wellness and human rights, práva. Decrease, zvyšuje non-compliance, tak to zkusíme. Jakým způsobem tohle funguje? Počkat, tady, tady. Send, poslat finanční pomoc, jasný. Takže takhle. A jak jsme na tom? Tady to je co? Brief world leaders. Tak, hele, spojte se, vole. Increase, tak, spojte se. Restrict communication public. Increase, no, počkat. Heavily restrict, zákaz komunikace, aby... of disease control. To ne, to nechám, to zatím necháme, nebo respektive nechci vymýšlet. Tak, broadcast global plan for cooperation, contain pandemic. Uvidíme, zatím to necháme takhle, jak to pojede, nebo jak se to bude zvyšovat. Tak. Ty vole, 13 milionů. 13, ty vole, 15 milionů, ty kráso. To prdele, vy kreténi, vole, srte, víte co, vole, srnu nás, vole. Tady to prostě, vole, nezájem, vole, bude to prostě tvrdší. Žádný, vole, cestování, jo, můžete cokoliv, ale nemůžete vycestovat ze země, OK, tak, improve the treatment, pre-triage, nevím, co to je. Jo, třeba, vole, tak, no, nevím, jestli jsem vzal, ale jako, ono, do prdele, ono jako docela těžký, ne! Jasně, vole, Gronsko, vole, když jsem hrál já tu druhou stranu, vole, že jsem potřeboval vyhubit celý svět, tak mi do Gronska nikdy neletěli, ty vole, teď najednou, vole, po půl roce, vole, jsou tam, ty vole, to bych se, vole, posral. Jak, a co tady? Víte co, vole, mrdám na vás, čuráci, vole, prostě, vole, hovno, vole, takže nosit masky, vole, ne, počkat, to ne, takže to nepomáhá, jo? Tak, i když bakterie, virus, no to je jedno, takže, hele,
8, 11, 10, ty píčo, vole, to nedám. Tohle to jsem, počkat, co je tady to? Nechci, tak, tady. Best practice. Jasný, dáme tohle. Tohle je co? Use common treatments. Jasný, co je tady to? Maintain oxygen. Prevent. Tady to je co? Improve infection. Prevention and control, hospitals and care home. Jasný, berem. Deploy medical students. Beru. Tak, a tady to build new critical care hospital. Ne. Tak, a tady provide třeba, vole. Zkusíme, jak jsme na tom. To mi zase jdou někam do prdele, ty vole. Tady si lítej po světě, vole. Všechny, vole. Všechny ty. Production 33. Ty ve 34 milionů mrtvejch, ty píčo. Já si myslím, že vole by byly úplně v hajzlu, vole. Kdyby přišlo, hele, vole, všechny vlády na světě, vole. Authority call, a co jako já nemůžu, jak to, že... To prdele, já nevím, ty ve, co mám dělat, vole. Takže, hele, zkusíme tohle. A co dělá tohleto? Use antibody rich plasma of patients. Jo, jasný, berem. A clone cocktails berem. Tak, super. Tak, co to tady pojede dál? Jak to pojede dál? Ty vole, 60 milionů mrtvejch. Ty píčo, to není možný. Já musím... Authority collapsed. The world has... Enough of your incompetent management of the Facebook crisis. You have failed humanity. Co? From too many people dying. Ty vole do píči. Tak moment. Jakým? Jo, aha, takže OK. Tak to zkusím ještě jednou. Já to teda zkusím rychlejš. Akorát, že nevím... Hele, tohle ta autorita, jakým způsobem funguje, ty vole. To znamená, já potřebuju teda... hele, tak jako to... Hele, tohle to se prostě stane, vole, protože, hele, tady to musím najít, tady to, jasný, nebo tohleto, deploy medical, jasný, a... Počkat, response, nemáme zatím nic. Dobrý, takže pokračujem. Tak... Facebook... Jasný, dobrá, no prostě se začalo třídit někde tady, vole, to je jedno, tak, takže zatím ne, response, takže hele, tady to, a to jsou ty, jo, tady to jsou tyhle ty, tak, aha, já jsem použil úplně všechno, no, nevadí, takže to zrychlíme. Další zrychlení, tak máme další bodíky, takže jdeme řešit bodově, takže protect jobs, jasný, tady to, jasný, a tohle to nemůžu, tady máme něco, nemůžem nic, protože beru ty vole všechno, jak mi přijde pod ruku, vole. No, a hlavně nevím, jestli Facebook ready to research, OK. Tak, počkat, jak jsme na tom? Tyva, docela dost, ty vole. 110, super, 110 umírá, teda 110 autority, ne, že 110 umírá, tady jako, no, stovka přes stovku umřela, takže, hele, takže tady, vole, prostě 2 weeks, jasný, a prostě od sebe 2 metry a zavřeme to. Zatím to teda necháme volně, nebudem to vyžadovat násilím, nebo ne násilím, ale prostě nějakým způsobem silnějším. Ty vole, když jsem zavřel, vole, kurva, hranice, vy debilové. 109. Jasně, vole, jasně, ty píčo, vole, do prdele, vole. Po čtvrt roce je nakažený Grónsko, ty vole, když potřebuji já nakazit Grónsko, ty vole, tak se nic nestane, vole, do píči. Jak to, že mám... Víte co, vole, čuráci, vole, mrdat. Takže, response, hele, tady, tohleto, a... Počkat, ne, počkat, co je tady to? Distribut, počkat. Jo, takhle, aha.
To jsem špatně pochopil. Jak to, že to klesá, ty vole? To se stává, vole. Švédsko, což je Švédsko? 103. Ty vole, dělejte, začněte, kurva, vole, řešit, vole. Ty vole, oni neřeší, oni to... Aha, já jsem idiot. Tak, start. Tady, tak, a začněte vyvíjet, kreténi. Tak. 90. Dej to... Hej, to jde každou vteřinku. Ty vy děláte si prdel, co mám dělat, vole, do píči. Tady, vole. Nevím, počkat, já potřebuju infection, resource, compliance, fatality. Já nepotřebuju... To si děláš prdel, vole. Co jsem tam udělal špatně, ty vole. Mám 1%. A zase se to zastavilo, ty vole. Víte co, kreténi do prdele, vole. Announce. Jo, aha! Já tohle to můžu, ty vole. A zkusíme třeba tohle. Tak, hele, zákaz. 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 Zákaz, vole, smradi. Co je tohleto? Izolace, jasný, tady máte. Tak. Controvert. Tak, hotovo, vole. Dobrý, tak teď už snad, ty vole. Hej, řekl jsem, ty vole. Co? Co? Too many dead people. No to je jasný, ty vole, ale do prdele, když... Hele, já jsem vám nechal úplně... Hej, oni si lítaj, ty vole, ču. Víc jsem to zavřel! Vy jste normálně banda čuráků, vole. Tak, co je tady to? Co? Hej, do prdele. Close air. Proč to mám počkat? V control reports. To je to samý, ty vole. Hej, to jako mám znova, jo? Dávat, vole, nařízení. Co to je za píčovinu? Hej, vole, já to nechám. To si pořád lítají, vole, čuráci, plavou, jezdí, vole. Předtím jich umřelo víc, ale... No, ale taky jsem... Ty píčo, vole, za 14, teda za 14, vole. Předtím jsem... Tady to asi mi snižuje. Tady to mi asi snižuje. Ty pičo, si děláte prdel, vole. Si děláte prdel, vole. To je jedno, vole, prostě to necháme tady. Tak, v tuhle chvíli já potřebuju... Takže tohleto. Tohleto. A tohleto. Tak, OK. Tak, jedna. Dobrý, uvidí. Hej, to si děláš prdel, vole. Ono hned, ty vole, po prvním týdnu, ty vole, se... Hej, to si děláte prdel, vole. To si děláte prdel, ty vole. Jako 32 mrt... Ty vole, 15. Hej, do prd... Hej, po týdnu to mám, ty vole, v půlce světa, když hraju tohle. Kdybych hrál, ty vole, že musím vyhubit svět, tak po týdnu mám 3 lidi, ty vole. Hej, a děláte si ze mě prdel, ty píčo, vole. Tak, počkat. Takže tohle, samozřejmě tohle. Co tady? Deploy, scientific, jasný, výzkum, publish a tohleto. Tohleto vzít a budu muset tady to. Tak, tohle je co? Leaders. Jo, tohle budu muset dát. Tak, počkat, tady. No, konečně, vole, čuráci, vole, nějaký modrý taky. Tak, 100 bodíků. Uvidíme.
Tak, 800 mrtvejch. Tak, 14. Já budu muset tohleto. A jak jsme na tom tady? Ty vole, mějte si ruce, kreténi. Píči, matřou 6 bodíků. No tak. No tak. No tak. Dobrý, máme 15. Takže mějte si ruce, kreténi. A karanténu. Tak. Tak, já potřebuju dobrá práce, 10%. Tak, OK. Tak, mějte si ruce, tady dáme teda 2 metry. Počkat, co je tady to? Ne, já potřebuju, kurva, tady to bylo, ne? Operations, tohleto. Tak, tohle potřebujeme a tohle potřebujeme. Tak, aby jsme teda nějakým způsobem utužili. Do prdele, už mi začíná klesat ta, vole, si děláte prdel, ne? Už mi začíná klesat autorita, jo? Ty vole, to není možný, vole, do píči. Tak, co tam dáme dál? Takže, tohleto. A co je tady to? Adjust. Wellness decrease. Snižuje. Budeme muset, vole. Sorry. Tak, akorát, že... Zatím teda dobrý, no dobrý, vole. Ty vole, jděte do prdele, vole. Já mám to Grónsko, ty vole, na Grónsko jsem čekal 80, vole, let. Než jsem ho nakazil, ty vole, do píči. Tak, 94. Tak. Tak, 92. Hele, máme 23% a 90... Kurva, píči, ty to začíná být blbý, vole. To začíná být hodně blbý. Tohle to potřebuji 13, tady vole, fajn, dobrý, uvidíme, tak třeba mi to, hele, zase na stovce jsem, super, tak hele, 400 tisíc mrtvých, ty kráso, dobrý, Egypt, tak v Egyptě je to nějaký průser, v Egyptě je nějaký velký průser, tak hele, 80, si děláte prdel, ty vole, do píči. Tady a tady, vole. Tak, uvidíme. Uvidíme, jestli to nějakým způsobem se... Dobře, tak. Tak. Další teda nakažený země, ale research mám na 50%. Ty vole, dobrý. Ty vole, přes 50%, super. Ty vole, zase... Hej, to jděte do prdele, vole. Tak, super. Ty vole, ha. Tak, jak jsme na tom? Ale máme další bodíky, hele, 93, ale zatím to necháme v tuhle chvíli. Tak nějak jako není to úplně stabilní. Ty vole, 17 mrtvých, teda 17 milionů mrtvých. Island, cenzuru. Dobrá. Tak, 80. Facebook spreads too many countries. Use quarantine measure to slow speed. Jasný, takže quarantine, takže tady. A tohle ne, ale já jsem jako v tuhle chvíli v pohodě. Jsem tady dal akorát freeze on mortgage rent payment, cože? Nevím, ale tady mám create misinformation, tak to vezmeme a tady, jasný, tohle taky můžeme vzít, tak, tohle nevím teda co dělá, ale tady jasný, takže takhle, vezmeme tohle a je to, tak, 83%, hele, 25 milionů mrtvých. Egypt devastated, ty kráso, počkej, podíváme se do Egypta, to vypadá Egypt, ty kráso, OK, no, tak, jak je na tom celý svět, hele, 94%, hele, je potřeba, máme hotovo, ne? Cože? Vakcín mutativiky, či co? Research has been completed, preparations for mass production, aha. Takže mass production. Do prdele, tak to nebude tak jednoduchý, ty vole. Hele, ale já mám... Ty vole, oni umírají, ty vole, po...
Hele, máme pořád 98 autority, sice, nebo takhle, Island Debunks, jasný, prostě blokuje ty zprávy. Tak, takže, jako, není to úplně dobrý, nevypadá to úplně dobře, ale když se podívám tady, co? Hej, co to je za píčovinu, když jsem měl ještě před chviličkou stovku? Děláte si prdel, ty píčo. Hej, když jsem měl před 10 vteřinama stovku, ty vole! Na to mrdám, vole. Na to prostě mrdám, vole, tady tu píčovinu, vole. Ale, OK. Poslední pokus, jo? Poslední pokus, ty vole. Když jsem měl stovku, ty vole, když to bylo fakt jako... Hej, ale... No ty pičo! Takže tady vyzkoumáme, tohle vyzkoumáme a tohle vyzkoumáme, jo, do začátku. Tak, tady zatím teda nic. Tak, jedem. Hele, zrychlíme to, ať to teda jede, do prčic, ať to teda jede rychlejš. A uvidíme, jestli se to nějakým způsobem jako podaří. Tak. Hele, dejte mi 5 minut. Ale tady mám tři letadla modrý. Proč to je takhle 21, takže Facebook. Tak, hele, jdeme teda začít teda tady řešit tady a deploy, jasný. Tak, medicínský typ, specialisty, to je nejlepší, nejdůležitější v tuhle chvíli. Tak, co dál? To je Afrika. Afrika se začíná... Tyhle Maroko, jo. Ty kráso. To není úplně dobrý. To prdele, stůj. Počká, tohle potřebuju. Třeba, vole, zkusíme to. Tak, super. Ty kráso. Ty ve, to není možný. Tak. OK. Tyhle 18%. Ty ve, šíří se to neskutečným způsobem. Tak počkat, ale já zkusím ještě. Ty ve, jděte do prdele s touhletou vypíčenou. Ty vole, autoritou do prdele, vole. Tak. Moment. Takže kontrol. Můžu tady něco... Nemůžu vůbec nic, ty vole. Tady to je jenom nějaká informační, nevím. Takže, fund a fund, tady vole. Tak. Takže tady potřebuju 6 těch, vole. Bodíku, dělejte. Dobrý, tak, hygienu. Tak, a jdem. No a když, vole. Do prčic. Vždyť jsem... Hej, neserte mi, ty vole, do píči. Takže, takhle, tady, jo, tohleto, a co je tady to, lockdown. No, tady to bych potřeboval, tady to dáme, tak, kolik jich potřebuju, 14, takže 2 bodíky. Tak, máme. Takže mě klesá ty vole autorita, ty vole, strašně rychle do píči. Co mám dělat, vole? Co je na tu autoritu, vole? Tady. Begin disease. Takže tady to. Ty vole, tady jsem. Ty vole, já nevím, vole, jakým způsobem si udržet tu autoritu, ty vole. Jsem úplně v píči. Jako ten druhý pokus, we are here to help, OK, mám teda ten, super, vole, mám achievement, to je skvělý, ale ty vole, mě je to úplně k hovnu, protože mě se hroutí, vole, autorita do píči.
No, skvělý, vole. Takže 30 na autoritu. 21, ale zkusíme tohle a tohle. Ne. Ty vole, jakým způsobem zvýším tu autoritu? Tady možná. Jsem píči. Jsem prostě v prdeli, vole. Hej, teď ale... Já vím, že jsem blízko kolapsu, ty vole. Tak nějak nepřišel na to, jakým způsobem. Autority kolaps, vole. Do píči, vole. A co jako? Takže je collapsed primary from too many people dying. No, ale... Hele. OK, svrhli vládu. Hele, já vám řeknu, jak to skončilo. Tyhle ty, prostě tahleta autorita, tahleta vláda, nebo vlády všech, vole, zemí, nevím, kdo byl považován za autoritu, prostě byl svržen, přišla jiná vláda a zvládla tu nákazu na jedničku. Takže všechno dobře dopadlo a všichni žili šťastně až do smrti. Tak, to znamená, že tady nemá být defeat, ale všichni žili šťastně až do smrti. Happily ever after. Takže tak nějak. Jo, takže asi tak. Já si myslím, že tohleto bych mohl zkoušet. Možná, že bych to ještě zkusil, nebo v příští epizodě bych to zkusil na lehkou obtížnost. Protože ty potřebuju, nebo takhle, potřeboval bych si fakt jako pročíst úplně všechno, nebo tak nějak jako správně porozumět úplně všemu, protože, číc, nechci, protože ono jako, když si tam dám takhle jako, no dobrý, tak tady vole, tak, a teď když si tam dám tohle a začít tady nějaký tady, tak jako vyšetřování, abych správně pochopil, co to vůbec je, že jo. Takže tohle, response nemám, karantýnu nemám, takže takhle. A jedem, šup. No a teď už se tam začnou vytvářet nějaký možnosti a ne, nezačnou prčit. No tak tady mám akorát telefonek, počítač. Tak, zkusíme, hele, no a tady začínám teda léčit, tady začínám prostě autoritu, tady začínám, jo, tady to zkusíme a jak říkám, tady nevím, co zvyšuje, snižuje, nebo takhle, autoritu vím, co zvyšuje, že jo, Facebook, research, tak, hele, tady dáme, tohle dáme, tak. A ještě tohleto. Tak, teďka mám teda vyšší autoritu. Super. Tak, ale já bych měl... Ty vole, to se šíří nějak rychle. No, možná, protože to mám na nejvyšší rychlost. Ale v tuhle chvíli se začíná zase snižovat. Tyve, tady zase začíná umírat hodně. A začíná mi klesat autorita. A to jako hodně rychle, ty vole. To jako kurva hodně rychle. Takže, v tuhle chvíli, nevím, jestli to tohleto... Resource, jasný, hele, šup. Šup a třeba šup. Tak, hotovo. Autorita zase nahoře. Jenže, jasně, vole, jasně. To už jsem říkal milionkrát, vole, že ten, hele, Happy Frogs? Proč mám ty, vole, achievement šťastná žába, vole? To je jedno. Tak, OK, takže máme teda 20% a vypadá to, že... Facebook, panika, ty vole, 4, no tak začněte vyrábět, kreténi, no tak, takže takhle, tohle to bych pak ještě mohl, takže za 15, budeme šetřit na 15, a tady máme teda další lepku, ty vole, to vypadá blbě, vole, 48, 50, tady máme, ty vole, ty vole, to je v prdeli úplně, vole. Takhle, vole. Support. Tak, tohle máme, to znamená, že tady mám úplně všechno, kromě těchto dvou, že jo, ale to myslím, že nepotřebuju, takže tady, aha, já jsem idiot. Takže takhle,
A nevím, co je tohleto, to je jedno, vole, tak. Takže zase jedna, jenže tyhle autorita, dobrý, tak jako autorita se ustálila snad. A tak, a jdeme teda tady další. Jo, protože ono je potřeba, aby nejspíš, vole, aby lidi viděli, že prostě vláda něco dělá. Jenže něco znamená, vole, něco smyslu. Do píči! Tyve, to se až prdel, ne, vole. Jako 78 milionů mrtvých, to bych jako taky asi už šílel. Je to v píči, vole. Já prostě nevím, vole, jakým způsobem udržet tu autoritu. Ale hlavně já jsem, počkat, když to kouknu na to, tak tady nějaký léky, vole, tady to možná, nevím, říkám, jako musel bych, hele, tady mám další možnosti, kontakt, jasný, takže trasování a monitorování těch, takže trasování, monitorování hranic, tady jsou nějaký prostě doporučení, masky, dezinfekce, píčoviny, blbosti, vole, operační, tohleto jsem nějakým způsobem využil, nebo tady nevím, jestli teda, co to udělá, tady ty odpovědnosti a tady karanténu, jenže tady force, jasný, takže tady to a tady to, vole, no, a to mi je jako hovnu, vole, protože autoritu mám zase už na 9. Do píči mrdám na to, vole, no, ale jak říkám, možná se k tomu vrátím, protože to je jako hodně zajímavý, takže bych to možná zkoušel dál, možná to zkusím na lehčí obtížnost a třeba se mi podaří to dohrát. Na tu lehčí, no tak hold, prostě jsem lempl, který by neměl hrát žádnou počítačovou hru, ale když to baví, tak proč ne. Takže, dejte mi vědět, co si o tom myslíte a já se budu těšit na další hry a na další epizody a na další setkání. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.